Čau lidi, tady je Aizen z kanálu Super Spy a já vás vítám u našeho dalšího videa. Dneska je to video fyzikální pokus na Pascalův zákon. Abychom si vysvětli, co to Pascalův zákon je. Je to zákon, který zní takto. Působení vnější tlakové síly kolmo na povrch kapaliny v uzavřené nádobě vznikne ve všech místech kapaliny stejný tlak. Tak, to je Pascalův zákon. Tak, a teď, abychom se dostali k tomu samotnému pokusu. Budeme potřebovat flašku, ve které jsou díry. A voda, jo, nečekaně. A ještě vám řekneme vzorec pro počet Pascalova zákonu. Je to malé p se rovná velké f děleno s. Aby se vám ještě vysvětlil, co to je, tak f je tlaková síla, která se měří v newtonech, s je objem písku, který se měří v metrech za sekundu a p je tlak, který se měří v paskalech. Tak, a teď se dostaneme k samotnému pokusu. Takže, a tím pádem je podle Pascalova zákonu, teď já to otočím, zmáčím a z toho budu vystříkat, no, tak se to zkusíme. Oh my god, ono to opravdu funguje. Jo, ještě na druhou stranu. Opravdu to funguje, jo. Co jde za ten vrtulník? Ne, no, nesíkejte na mě. Takže my jsme u konce tohoto pokusu na Pascalův zákon. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nahoďte like, jestli ještě nemáte, dejte odběr, sdílejte. A určitě nás sledujte na Instagramu, Slepaj Spy. Já se vám loučím a zatím čau!